Ahoj, jsem Petra a chtěla bych vám doporučit lekce jógy s Kačkou, se kterou cvičím už pár týdnů a cítím se potom mnohem lépe. A dokonce vás naučí, jak správně dýchat, jak a kdy používat správně svůj dech, různé techniky dechu, které vám pomohou cítit se dobře, cítit se v klidu a uvolněně. Cvičení s Kačkou mě strašně baví, dost mi to pomohlo i na bolavá záda a hodně taky na psychiku a na lepší spaní. Teda spaní už mám výborné, takže tím bych vám chtěla doporučit lekce jógy s Kačkou. A určitě to stojí za to a měli byste to vyzkoušet. Pa, pa.